Adventure Night, to je show, kterou v České republice můžete vidět pouze na Dolní Moravě. V jejím třetím ročníku pro vás máme spoustu novinek. Různá akrobatická vystoupení, tančící rolby, žongléry z ohni a takovou třešničkou na dortu je vystoupení akrobatického dua D-Man. To jsou vítězové televizní soutěže Československo má talent. Tohle prostě musíte vidět naživo. Where are you now?